All right, so good morning, everybody. As far as I've been told, Vene will be translating simultaneously to Czech. My Czech is still very weak, although I've been partnering with Czech security companies for years. A Edvin nás říká, že budu překládat do češtiny. Edvin nás tam přišel z Litvy a je tady opravdu váženým hostem, je velmi známý. Right, introduce yourself, as I know yourself. Edvin nás je známý v oblasti bezpečnosti, dlouhodobu se zabývá bezpečnostní jako specialista, jako security konzultant a je dneska zástupcem vlastně firmy Lumengine pro tenhle region. To má vlastně polovičku Evropy, dalo by se říct, celou východní Evropu, střední východní Evropu a včetně teda Nordic countries. A dneska se budeme bavit vlastně o novém přístupu bezpečnosti. Edvin je odrukovaný v tomhle tom, protože asi 5 let pracoval předtím, než prostě pracoval pro vendory, pro výrobce a v oblasti jako security bezpečnostní konzultant, tak by to bude trošku jiná přednáška než typická komunitová od nějakého výrobce, který se snaží jen tlačit produkty, ale tady se bude tlačit koncepty. Takže se ptejte a já bych se mu dal slovo. Yeah. So, again, a few words about myself. I have master degree in management. I'm certified information system auditor, certified information security manager, and certified in risk and information security controls. All of this comes from my previous life or work or career. Well, I used to work as a risk management consultant, and we had a number of projects together with one of the well-known Czech companies called Risk Analysis Consultants. So perhaps you've heard of them. Nebudu překládat ty různý tituly, které jde máte, se dobře představit, že to všechno jsou bezpečnostní, speciální certifikáty. Některé z těchto certifikátů získal, nebo prostě ve spojitosti dokonce spolupracoval s českou firmou. What was the name of the Czech company? Risk Analysis Consultants. Risk Analysis Consultants. Maybe you had some projects with them. Nonetheless, it doesn't matter right now. So, to some extent, you know, haven't had experience since 2008 in information security. I kind of created this presentation over the last, well, mostly 3 weeks. Kind of treat myself as being the Jedi in the area of endpoint security, as I work for Lumengine right now. Okay. Edvin nás říká, že od roku 2008 víceméně se soustředí na oblast bezpečnosti v oblasti IT. A tuto prezentaci, kterou vidíte, to je čerstvá, to je vlastně de facto 3 týdny stará. Bude se stotožňovat v této prezentaci s Jediem, s všickým. Máme tady nějaký, prosím vás, fanoušky Star Wars, když tak zvedněte ruku. Pár jich tady bude, no, takových polovička, to je super, takže ta druhá polovička se možná bude nudit. No clue what the Jedi is. Okay. Kdo z vás neví vůbec, co to je Jedi? Všichni víme, co to je Jedi. Everyone knows. Okay, excellent. Super. Okay. Right, so let's start with one of the interesting quotes from the times when the Jedi Knights were emerging, and Master Uru was one of the first Jedis, and the quote is very interesting and really applies to our information security environments. So it says, a Jedi Knight, Yudan Ur, or to be Jedi Knight, he says, Master Uru, I have been very busy here with my tasks as a Jedi Knight. I certainly miss the days of my peaceful tutelage. Tutelage is kind of the weird English word, means guardianship or protection. And well, Master Uru answers, yes, but the Jedi must learn action as well as knowledge. Mm-hmm. Oh, it's going to be really difficult to translate, I will try my best. Vlastně tady je to citát vlastně od Mistra Uru, který byl první Jedi vlastně a mluví tady, to whom he is talking right now? Odan Uru. Odan Uru, OK. Byl asi druhý Jedi, tak v tom případě říká, že mu chybí dny, kdy byl zainteresován vlastně v klidné mysli a v protection, znamená v ochraně jako takový, jak to se přeložil. A mu na to odpovídá, ano, ale Jedi se musí učit nejenom action neboli jakoby něco dělat, ale taky musí se naučit znalost, musí mít znalost. So what we found ourselves in nowadays in information security, that a lot of people really start missing the peaceful days of tutelage.
Co nám občas chybí, nebo velmi často chybí v oblasti IT a IT bezpečnosti, že nemáme, nespomínáme se na ten klid v srdci, tak by to řekl asi, klid v srdci a bezpečnost. So when we were sitting, we had typical firewall and antivirus solution and we were feeling kind of protected. Dříve jsme měli, nám stačilo firewall a antivirová řešení, aby jsme se cítili bezpeční. So the bad thing is these days are over and we definitely have to become masters of information security to be able to withstand, you know, modern malware and targeted attacks. Tyhle ty dny, ta špatná zpráva jsou bohužel už pryč. Asi s námi budete všichni souhlasit. Kdo nesouhlasí, když tak, zeptejte se. Všichni souhlasíme, že ty dny jsou pryč. A proto se musíme zabývat bezpečností, trošku vyšší bezpečností, než dříve. So what separates a Jedi from a regular person? And well, Obi-Wan Kenobi, I believe everybody knows this name. He said, well, the Force is what gives a Jedi its power. It's an energy field created by all living things. It surrounds us and penetrates us. It binds the galaxy together. To je vlastně Obi-Wan Kenobi, asi známe, to je nejznámější Jedi, který říká, že vlastně síla je to, co dává Jediovi jeho sílu. A je to energie, energetické pole, které bylo stvořeno a je ve všech živých věcech kolem nás a nás obklopuje a nám dodává tu sílu víceméně a dokonce spojuje celou galaxii pohromadě. So my goal today is to teach you certain methods and techniques to really become the Jedis of information security. Takže teď jeho úloha je tady, aby nás naučil stát se Jedi v oblasti IT bezpečnosti. So as you know, you can master the dark side of the force and also the white side of the force. Asi víte, že můžete se manažovat jak tu tmavou nebo temnou stránku věci, nebo tu světlou stránku věci. So the dark side of the force is really based on threats, on fear and on certain instincts. Když se budeme mluvit o té temné stránce, tak tam se to všechno točí kolem nebezpečí, kolem toho, že se něčeho bojíte. And therefore it's really very, very, very much related to what a traditional, you know, blacklisting approach in information security is. Takže analogicky se můžeme bavit, že tohle ten přístup podobně jako blacklistingový přístup, jo? Černá listina, tak se můžeme o tom bavit přibližně v IT oblasti, v IT bezpečnosti. A lot of vendors, they try to sell their products based on fear. Většina, nebo mnoha bezpečnostních výrobců se snaží prodávat bezpečnost v tom, že straší lidi víceméně, aby se báli této temné síly. So marketing is inventing very fancy words, advanced persistent threats, targeted attacks, modern cyber warfare, etc. Proto se minule zde v marketingové oblasti pro bezpečnost, aby se tlačili do ty programy, které by měly chránit pro tom, tak jo, advanced persistent threats, tím jsem překládal asi všichni ATP útoky, podnosti rádová, mentioned ATP. Cyber warfare, malware, targeted attacks. There are so many fancy marketing terms. Unfortunately, they're just all marketing. Takže víceméně to víceméně marketing, který by nás nepostrašit. So, once you are afraid, you want to lock yourself into the house and then wait until somebody knocks on the door and says, look, we have a solution. There are so many bad things out there that you have to be afraid of, but we can protect you. Pokud budete vězit v tuto temnou sílu, že existuje a že vás ohrožuje, tak budete samozřejmě vystrašení. Zavřete se do vašeho vlastního domu a budete čekat, nebo někdo přijde a řekne, já jsem ten váš spasitel, který vám vás zabezpečí váš dům a vlastně vás ochrání. So, biggest information security players on the market, they spend hundreds of millions of dollars into marketing and based on that, they generate billions of revenues selling you stuff that has never really worked. Tohle je hodně taková stěžení věta, kterou přeložím. Tohle ty největší hráči v oblasti bezpečnosti dávají do marketingu obrovské sumy, miliony dolarů nebo euro.
které vlastně jim umožní mít obrovské zisky, miliardové obraty a víceméně jenom díky tomu, že jste vystrašení, tak kupuje to ty produkty a díky tomu vlastně jsou úspěšné tyto firmy. And this is what really separates Lumentum from all other players in information security on the market. So I'm not going to talk too much about the dark side. You can get the Sith Lord to get you trained in that. Or, you know, contact, you know, typical security vendor. I'm going to speak about the light side, what a trust-centric security approach is based on the whitelisting. Okay. A kdo nás říká, že se nebude hodně zabývat tu tmavou, temnou stránku věci, protože tam se můžete zeptat Sith Lorda, který vám může pomoci vysvětlit ty věci, firmy, které se v této oblasti zabývají. A bude se soustředovat na tu lepší stránku věci, na ten whitelisting approach, jak se říká v oblasti. A budeme se zabývat na tom, jakým způsobem myslet trošku jinak. So, to become a Jedi, we have to know the Jedi Code. My presentation is literally based on the Jedi Code, and we will explore the Jedi Code in the light of information, endpoint protection or endpoint security. Mm-hmm. Abyste se stali Jediem, tak musíte samozřejmě znát pravidla, jak se stát Jediem, a o tom se dneska budeme bavit, abychom se mohli stát. So, you know, the first line of the Jedi Code says emotions, yet peace. And to interpret that, we must understand that Jedi must understand emotions, but those should not interfere with decisions. Takže první pravidlo, které musíme poznat, takže emoce, ne klid. Na to, abyste se stali Jedi, musíte rozumět, že emoce nesmí, máte jim rozumět těm emocím určitě ano, a nesmí prakticky rušit vaše rozhodnutí, nesmí prostě nějak narušovat čistý rozum při tom rozhodování. So you can recognize the different flavors of droids. Když se podíváte různé druhy droidů, které naznáte v tom movie. This is like a parallel with, you know, different methods of attacks, different concepts of different malware. Tady se můžete stotožnit s tím, že řeknete, jo, každý ten droid znamená jinačí útok malwareový, například. And a typical security vendor would say, look, we have signatures, we have the blacklisting approach that would help you identify these, let's say, in parallel threats, attacks, you know, viruses, you know, or detect and protect your environment against them. Mm-hmm. Takže typický výrobce třeba bezpečnostní řešení, které vám říká, my máme speciální signatury, které vám pomůžou rozpoznat ty konkrétní jednotlivé hrozby, abyste se jim proti ním mohli ubránit. But reality is very different. We've been brainwashed for so many years. Mm-hmm. Bohužel realita je jinačí a bohužel jsme byli po stránce těch marketingových zpráv, byli nám vyvímány mozky, to bych říct, po této oblasti. Malware and attacks are only products. Protože v realitě malware a útoky jsou bohužel jenom produkty. So once we start speaking about threats, malware, attack, treating is kind of threat is really more marketing concept than professional information security concept. Mm-hmm. Když se budeme mluvit o těch hrozbách, o útocích, tak je to spíš marketingový koncept než přístup poslance bezpečnosti. Because once, when we start speaking about threats with risk analysis, risk management consultants, they will tell you a very different story. Pokud se budeme bavit o bezpečnosti s risk analytiky v oblasti bezpečnosti, tak vám řeknu úplně jinačí historiku, jinačí příběh. So we have natural disasters or natural threats and human threats. Mm-hmm. Máme dvě skupiny jakoby těch hrozeb. To první může být třeba katastrofy přírodního rázu, anebo to může být lidský hrozby. So, what the real threats are? We have hackers, groups of hackers like Anonymous. Mm-hmm. Tak jedna skupina může být aktivisti, jsou aktivisti v oblasti hackingu, například. R2-D2, right, the droid that can hack literally every starship. R2-D2. Okay, then we have competitors. Potom máme konkurenty samozřejmě. And we have organized criminals. Potom máme skupiny organizované kriminality.
So these are not, you know, the biggest ones. The biggest ones are terrorists. To jsou ty největší, a největší jsou teroristé. And we have foreign governments. A samozřejmě cizí vlády. So, if we look back at droids, these people produce these attacks. They make, they create these products. Se podívám zpětně na ten první obrázek, jsme se ukazovali o těch droidech, tak kdo vyrábí tyto droidy? To jsou právě tyhle ty dvě hlavní skupiny, teroristi a cizí vlády. And they would continue creating new methods of attacks, creating new versions of flavors of droids, viruses, malware, and you're lost. Because you're very, very reactive. Samozřejmě budou pokračovat dále, vytvářet různé typy droidů neboli různých hrozeb, malwareů a tak dále. My je tak nezastavíme. To je ta ale původní vlastně původce těchto hrozeb jsou ty dvě skupiny. And we also have insiders in your company that represent these groups, these human beings. Potom máme samozřejmě insidery přímo zaměstnance vašich třeba řadách ve firmě, kteří reprezentují některé z těchto skupin. So when we start speaking about threat management, threat control, it's really marketing concept. Who of you is capable of controlling these people? Raise your hand. Kdo z vás může ovlivňovat některé z těchto skupin a může jim tam zamezit? We cannot. Nikdo. Their motives are very different from financial, let's say conceptual or based on certain ideology, to political and religious. Mm-hmm. Jejich motivy jsou různé, ať od nějakých monetárních, nějakých finančních motivů, ať přes náboženské, anebo nějaké politické motivy. Všechny tyhle ty motivy můžou věc tomu, že budou nadále vytvářet tyto rozdíly. So we might be emotional, right, about, well, there are so many viruses, so many attacks, but we should really have a clean mind and get rid of these emotions and make certain decisions based on the real background. Takže from a risk perspective. Můžeme být sice emocionální a musíme vědět, že tyto hrozby existují a nesmí nás to pohodit. A jak říkal ten Jedi jako vlastně na začátku, takže musíme ty emoce používat jenom k tomu, že jim rozumíme, ale děláme ty správné rozhodnutí. Můžeme něco změnit v této oblasti? Asi ne, tak musíme změnit strategii nejspíš. My jsme se jim mohli nějakým způsobem čelit. So let's move to the second line of the code. Ignorance, yet knowledge. So Jedi relies on wisdom and must be very knowledgeable in all things. And that really applies in information security, because information security professional has to know a lot of stuff. From IT management to, you know, economical aspects of both of business impact relationships to certain methods of techniques of treating risks. Takže tady je další vlastně druhé pravidlo Jediovo, že se jedná o znalost a ne o ignoranci. Takže ignorance proti znalosti. Jedi se vždycky soustředuje nebo staví své rozhodnutí na moudrosti a musí znát všechny známé věci, že musí jim rozumět. So as you see, Jedi Kodo has, you know, both sides, like emotions but peace, ignorance yet knowledge. So we have to understand both sides, but really master what, you know, gives us know-how of how to live and how to, you know, do our job. Jedi musí znát všechno, aby se mohl správně rozhodovat, tak nějak volně přeložit. So when it comes to knowledge, a lot of companies find it difficult to get the investment from, let's say, shareholders in terms of information security. Když se budeme bavit o bezpečnosti a vůbec jakoby nějaký budgeting v té oblasti, se mají dávat peníze, what was the last sentence? From the shareholders? Yeah, so it's really hard. Oni musí vlastně jakoby justifikovat nebo vlastně si nějak ospravedlnit tu investici tý bezpečnostních řešení. Because when we speak about information security, we can hardly use the return of investment. Pokud se budeme bavit o tzv. ROI, neboli návratnosti investice v oblasti bezpečnosti, tak to bude mít docela těžký job, protože to skoro nehmatatelné. You have a car and you buy insurance. What's the return of the investment of the insurance if the accident never happens? You spend a lot of money on, you know, fire prevention, you have extinguishers, you have to have them. Well, if fire doesn't happen, what's the return of investment? Já si to připodobním, například, když si pojištíte auto, tak máte pojistku, ale v případě, že se nestane žádná bouračka, tak nemáte žádnou návratnost. But it gives you peace of mind.
Například to samé, když si pojistíte dům prostě proti požáru a požár se nestane, tak je ten samý případ. Takže bezpečnost má trošku jinakší pravidla než ostatní. So to tie information security into business, a lot of companies try to start implementing certain processes. ISO 31000 is the very high level risk management standard that, you know, takes into consideration IT, you know, financial, operational risk aspects. Mm-hmm. Tak samozřejmě se snaží ty firmy dělat nějaký koncepty, jedno je třeba ISO 31000, kde se bavíme o těch změně těch procesů, které eliminují menší jakoby ty hrozby. In IT we're mostly familiar with ISO 27005, which looks exactly the same, but only treats IT risk. Aha, v IT je třeba ISO 27005. So again, very brief explanation about the process. Establishing the context. So we have to understand our main business processes. We usually define, well, 10, maybe 15 business processes in the organization. Začneme vlastně v tom, že si popíšeme hlavní business procesy, 10 až 15 většinou každý firmy. Then we'll look at the sources of the risk. My se podíváme na zdroj těch hrozeb. We analyze them. Potom je analyzujeme. How they're applicable to our business. Jakým způsobem se týkají našeho biznesu. And we come to a risk treatment. Potom se dostaneme k... Where we have several options. For risk management. We can accept the risk as is. Máme více možností v této oblasti, buď bude akceptovat tu hrozbu, jaká je. Or we can mitigate the risk, or reduce the risk. Nebo se budeme snažit eliminovat, nebo redukovat tu hrozbu. By implementing different methods, tools, processes. Tím, že budeme implementovat různé tooly, pomůcky a procesy. And once you do that, then you have kind of IT risks really associated with business. Pokud to tímto způsobem provedeme, tak budete mít ten risk management nějak jakoby asociovaný s vaším biznesem. So, in order to understand what the risk is, because we'll eventually get to the mention, which is, you know, one step at a time. What is the risk? Bylo by dobrý se definovat, co to znamená riziko. A lot of people speak about that, but never give it a thought what the risk really is. Spousta lidí se o tom baví a víceméně nemají vydefinované, co to je. So there are three factors that influence the risk. Máme tři faktory, které ovlivňují riziko. So we speak about anything bad or the likelihood of something bad happening. No, ty první osy se bavíme o tom pravděpodobnosti, jak je to špatné, nebo pravděpodobnost, že by se mohlo něco špatného stát. What if we are vulnerable? Na druhé ose vertika ní se baví o tom, o naší zranitelnosti. And how would that impact our business? A jakým způsobem tyhle dvě věci budou ovlivňovat business v případě, že nastanou? And business I mean in terms of, if we speak about government, in terms of service provisioning or in terms of revenue generation if we speak about the private sector. Může to být například ohrožením servisu jako takového, anebo může být ohrožením prakticky třeba zisku nebo obratu. This is extremely important to understand because whenever you are making some changes in the environment, you have to think how that tool, technique, or process would impact any of these factors. Mm-hmm. To je velmi důležité, abyste mohli zdůvodnit vlastně investici do toho, do bezpečnosti nebo bezpečnosti jako takové, abyste si zvědomovali ty všechny tři osy a tím pádem rozhodli, jestli ty další kroky, které potřebujete provést. So, there are a lot of different tools that are being sold on the market. Je samozřejmě spousta produktů a nástrojů, které se prodávají na celém trhu. And on every white paper or data sheet, marketing would position that as being effective. Na každém z těchto data sheetů, prakticky o těch produktech, budete vědět, že to je velmi efektivní bezpečnost. Because effectiveness is about doing a right thing, which is the product working in accordance with the specification. Že efektivita znamená, že si specifikujete, jak má ten produkt fungovat, když ten produkt funguje, tak je popsané v tom data sheetu, tak je efektivní. So everything is kind of effective, as long as it performs well. Díky této vlastně definici, pokud to necháme takto, tak všechno funguje všechno perfektně. Na fakt, and efficiency is a bit different term. It's about not doing the right things, but doing things right. Eficience neboli výkonnost je samozřejmě o něčem jiném. Tam se bavíme o, že děláte správné kroky ve správném sledu. So once we look at different techniques from the point of view of the efficiency in the risk management, or how different techniques, no matter being effective, they are very different in terms of
efficiently reducing the risk. Pokud se bavíme o těch nástrojích jako takové, tak se musíme dívat z pozice právě ty výkonnosti. Prostě jakým způsobem opravdu výkonnost ovlivňují a ne to efektivní poznámce popisují funkčnosti. So, let's analyze all of these different techniques in general. So, recovery is considered to be the least efficient method of reducing the risk. And still one of the most expensive. Okay. Takže obnova je vlastně nejméně efektivní v druhém oblasti nástrojů bezpečnosti. I'm at least certain that we have three bikers in the room, right? Minimálně tady asi mezi audiencí budou tři lidé, kteří jezdí na kole, je to tak? So I'll use an example. Let's say you're a biker and you say, well, I don't care about the helmets. If accident happens, I'll go to the hospital and recover. No, takže můžeme si říct například, budete cyklista, jedete někde na ten mountainbike. That's gonna cost a lot. A potom řeknete, já nepotřebuji helmu, v případě, že se stane nějaká bouračka, tak já si svou hlavu opravím prakticky v nemocnici. No, to mi stačí. Then a traditional software might go say, I will now buy a big backpack. I will attach a hero camera on my shoulders. I'll have a battery and I'll have software running in my notebook which will be monitoring my environment while I'm, you know, cross steering and driving, and it will do almost real-time detection of the problems and would let you know as soon as something bad happens. So you have a truck going right into you while you're driving, and then, you know, the software would do the detection, but management will tell you, well, there might be an incident in almost real-time, and you hit the button, or, you know, the truck hits you. Well, detection techniques don't really help too much. Okay. Když to zkrátím, tak víceméně další možnost je mít detekci, budete mít kamery na svých ramenech, například, že hlavu ještě nemáte, ale všechno ty kamery snímají, perfektní sofistikovaný software, to vy vyhodnotí ty hrozby kolem vás. No ale stane se nakonec, že se potkáte třeba s autobusem, srazí vás stejně, když jste rozpoznali. Jste rozpoznali, že ten autobus tam byl, jel, víte, že to byl autobus, třeba dokonce jaký model de facto, ale stejně jste si skončili prostě pod ním a zlatem mohlo. Jinými slovy, detekce jako taková není proaktivní bezpečnost a nefunguje. So now we're moving something to really has impact upon risk. And this is reduction of business impact or asset value. No. Teď se budeme mluvit o vlastně prvním kroku, který opravdu začíná být výkonný poslance bezpečnosti. Můžete redukovat business impact. Vliv na business jako takový a asset value, no. Yeah. A na hodnotu vlastně vaší firmy nebo těch věcí kolem vás. Unfortunately, we're not yet technologically advanced to, let's say, duplicate ourselves, clone ourselves and our know-how. So this is hardly applicable, but nonetheless, it really deals with duplicating certain resources. Okay. Tady se bavíme o duplikaci konkrétních zdrojů. So what's the most effective means of driving a bike and getting yourself protected? Tak co myslíte, co je nejefektivnější, když budete jezdit na kole, co vás ochrání nejvíce? So we're speaking about the helmet, right, which has been used since ages, because our head is mostly vulnerable. Mm-hmm. I mean, we can, you know, get the finger, you know, cut, uh-huh, and we can still function. Samozřejmě, pokud se budeme bavit, co musíme jako nejprve ochránit, tak to naše hlava. A v tom případě používáme logicky přilbu, aby jsme ochránili to, co nejvíc zranitelné. And reduction level to hodně pomůže. Říkám, zejména s tím autobusem to hodně pomůže. S tím autobusem to hodně pomůže. Bez autobus je to very big solution. There is no 100% security. Není samozřejmě 100% bezpečnost. And reduction of level of threats is of course most effective. A samozřejmě, když budete se bavit o zmenšování risk managementu, o zmenšování těch hrozeb, tak to je nejvíc efektivní. That typically means selling your bike. To by znamenalo v tomto případě asi prodat váš bicykl. Anyone can't do business. So, let's move on the third law, or the third statement of Jedi code. Budete se bavit o třetím vlastně pravidlu. Passion, yet serenity. So the Jedi believe that passion should not take precedence over duty and clarity of mind. Okay.
bavím se důležitá vášeň, ne serenita, serenity, can you, může někdo přeložit? Be superior than the what is serenity? Serenity? Yes. Like peacefulness, like peace, let's say peace. Okay, takže klid, jakoby. So we all passionate about different things. Okay. Víceméně tam se jedná o to, aby ta vášeň prakticky vás nepřevzala, nepřemohla a nevzala vám vlastně ten klid v srdci. And then an incident happens with like with this cyber attack right now on the ATM machines. So basically nevím, jestli jste o tom slyšeli, kabanák jako útok momentálně, co se stal. Tak spousta lidí víceméně používalo, vyšlo vlastně. And everybody would say, oh my god, you know, we have to do something right now about that. Well, typically marketing would keep on, you know, that buzz. Slyšeli jste o tom útoku momentálně na automaty bankovní, prakticky bankovní instituce, který nedávno přišel dva dny zpátky, Carbanax se jmenovala ta skupinka, nebo skupina. Tam se vlastně odhalilo, maybe I can take some few sentences about it. A se bavili vlastně o tom, že první útok přišel vlastně na koncový bod, zajímavě, možná vám v přestávce ukázat ještě tak tu zprávu, že se na to podívat. A potom šel samozřejmě, hledali vlastně ty útočníci v té síti vlastně to slabé místo, monitorovali kompletně celý procesy toho bankovního sektoru nebo toho segmentu v té bance. To šlo to až tak, že byli domluveni víceméně s bílými koněmi, kteří byli pod automatu, protože tím se dostali na automaty jako takové, kompromitoval vlastně přímo operační systém na těch bankomatech, tak mohli vlastně vydávat peníze přímo na těch bankomatech, v konkrétní sekundu nebo minutu, tam stál člověk, vydával peníze vlastně víceméně. A všichni tyko momentálně kvůli tomu dělají rozruch. A nezabývají se vlastně tím, aby mohli eliminovat tento risk, nejbrž zabezpečit správně ty koncové body, včetně těch ATM automatů. Bankomatu, který vlastně mají operační systém, je to koncový bod a tím, že se tam spustila aplikace, které tam nemají co hledat, tak víceméně ta hrozba vznikla. Nebo byla, prostě nebylo jí zamezeno. Takže docela bylo úsměvné, že to vydala vlastně tuhleto firma Kaspersky a nejvíce bank bylo prakticky napadené v Rusku. Takže si budete představit, jaký bezpečnostní řešení používají ruské banky, asi si budete představit. A Kaspersky víceméně vydal s tímhletím nějaký press release odhodně tohleto, co následovalo. Bylo to usměrné, jo? Takže budeme se dneska bavit do hloubky, jak zamezit vlastně bezpečnostní rozvám na těch koncových bodech, jak je eliminovat, jak si použít ty správné nástroje, jo? Řekneme ty přilby, ty chrániče, tak, aby se to nestalo. So most likely in the very nearest future there will be a lot of vendors releasing their comments about that to make you a bit scared and sell you more stuff. Takže teď co se stane, co myslíte, nejenom Kaspersky, ale ostatní vendoři budou o tom mluvit a budou vás strašit, jak je to strašně nebezpečné všechno, ale nenechají vás asi přemýšlet o tom, jakým způsobem efektivně tomu zamezit. So it certainly will be to some level emotional because, you know, IT environment is changing, and there are certain trends that drive this trend or this change. Tady jsou určitý trendy, které vlastně drivují ty změny. So it puts more pressure and then makes our job more challenging to still provide adequate protection in the light of these trends. Samozřejmě to vzniká obrovský tlak na ty, kteří jsou zodpovědní za zabezpečení těch systémů tím pádem. So we tend to start using now the same computers for business and personal life. Samozřejmě se teďkom používáme ty samé počítače jak pro osobní život, tak pro business život. We really enjoy being connected every time and everywhere. Dneska jsme víceméně každou minutu, každou sekundu spojení s kýmkoliv na celém světě. People now feel ignored. Even if they have location, then they cannot reincorporate email. Can you repeat it? People feel ignored, like lonely. Mm-hmm. Even when they are on vacation, with no access to corporate email. Ah, okay. Takže dokonce to došlo až tak daleko, že jste na dovolené a když nemáte přístup k vašim vlastně obchodním e-mailům, tak se cítíte osamocení nebo něco vám chybí. So, virtualization is also now allowing to couple and decouple software and hardware in very different ways. Mm-hmm. Virtualizace je dalším trendem, znamená, že odpojíte nebo připojujete hardware, jak je potřebujete ty zdroje vlastně. And the forced hacking has changed. It has really become, well, kind of weaponized
and industrialized. Mm-hmm. Samozřejmě hacking jako takovej se změnil. Dříve to bylo spíš jakoby z toho, že jsem to dokázal. Dneska je to víceméně už motivovaný především finančníma motivama nebo náboženskýma nebo nějakýma jinýma postranci třeba cizích vlád. So when we speak about something that is really targeted, you would never ever have a signature to withstand that attack. Can you repeat it? So whenever you're targeted, mm-hmm. if you are or your infrastructure is used to target something else, you would never have a signature to withstand that targeted attack. Mm-hmm. Takže víceméně tady se jedná o to, když je to třeba první jakoby, druh svého útoku na vaší instituci, tak nebudete mít na to samozřejmě signaturu. Je to logické, že bezpečnost, která je stavěna na signaturu, znamená něco jako otisk prsku, prostě vlastně nějakého kriminálníka, který provedl nějaký kriminální čin a musíme nejdřív identifikovaný, to znamená, musíme mít nejdřív jeho biometrický nějaký třeba obraz nebo nějaký data. A pokud ještě nebo přestíhne předčinu, udělal to někde nebo zastižen, tak víceméně vás může ohrozit, aniž byste viděli, pokud budete mít čistě jenom bezpečnost postavenou na signaturách bezpečnostní. And in the light of these trends, endpoint is the weakest link. Asi souhlasíme, že když to všechno shrneme, tak endpoint, nebo koncový body, jsou nejslabším článkem v tomto řetězci. Because endpoint is the place where a human being accesses and processes information using a piece of hardware and piece of software. Mm-hmm. Proč je tomu tak? Protože to je místo, kde na koncových bodech pracují lidé, kteří procesují vlastně informace na hardwareu a softwareu. So this like an environment close to the endpoint is the most vulnerable space. Proto toto prostředí je nejvíce zranitelné, nejlépe napadnutelné. There are only three ways how malware and attack can penetrate your network. Tady jsou pouze tři možnosti, jak malware může útočit na vás. There are no other. Tady jsou žádné jiné, tohoto tři. So all of you remember this hole in a Death Star, right? Vzpomínáte se na tu hvězdu smrti v tom díle? For those of you that don't, Death Star was a big moon-like spaceship with a lens laser that was capable of destroying planets. It was considered impenetrable. Mm-hmm. Pro ty z vás, co jste neviděli zrovna tento díl, nebo neznáte to, tak to bylo vlastně něco jakoby velikost měsíce, byla to vlastně intrastrální vlastně loď, která měla lasery kolem sebe, který mohli cokoliv zničit kdekoliv ve vesmíru a vlastně platila jakoby nezranitelná. So you could throw an armada of spaceships again and they wouldn't survive. Byste mohli střílet jakýmikoliv zbraněma proti této hvězdě a nic by se jí nestalo. Nonetheless, it had a heat exhaust shaft. Ale měli tady jednu zranitelnost, což bylo vlastně výfuk vlastně od topení. And one vulnerability was enough to destroy this undestroyable ship. Jedna zranitelnost tady stačila k tomu, aby mohli Jediové zničit tu hvězdu. So this is the gateway for any malware. Tohle je vlastně cesta, jak vás můžou útočit malware. To bring some negative impact to your business. Then we can move to misconfiguration. If you're running certain rogue processes and R2-D2 robot is kind of rogue application in every ship, right? It performs quite well. It's kind of not really recognized, but it can do certain rogue actions. Mm-hmm. Další vlastně možnost je, jak můžete dopadnout váš systém, je špatná konfigurace systému. Asi si vzpomínáte z toho filmu R2-D2, ten robot vždycky přišel a otevíral tam ty zámky tím, že byl špatně nastavený. Byla tam vždycky nějaká zranitelnost, špatná konfigurace. So if you have this in your environment, I mean rogue processes, you would also be vulnerable. Pokud budete mít takovéto špatně konfigurované aplikace a systémy, tak samozřejmě jste taky zranitelní. And so these are technical means, and these are human means, social engineering. To jsou vlastně hrozby technické a tohle to jsou lidské hrozby. So a lot of people can be very easily deceived, and everybody can be deceived. Velmi jednoduše, většina z nás může být nějakým způsobem svedena se s tím oklamáno, aby se říct.
So as an example, the motorcycling season is about to start. Například teďka začíná pomaličku sezóna jízdě na So imagine you get a nice email which looks exactly like comes from this website where you buy your motorcycling equipment. Například si teďka představte, že dostanete v této době hezky krásný e-mail, který bude vypadat přesně jako od vašeho třeba motocyklového klubu nebo někdo, kdo vám prodává motorky pravidelně. And there's a nice ad saying that we're selling now a new Schuberth S1 Pro helmet with 85% discount because we have spring clearance. A pošle vám teďkom reklamu, která by říká, že má to nejlepší prostě helmu, která na světě existuje za 80% slevou. A lot of people would click. Většina z vás by asi v případě, že jste fanovci motocyklových sportů, tak byste asi na to klikli. When I was doing risk management consulting, we used to do some experiments. Let's say you go to the shop and buy 5 USB sticks with the largest amount of memory available. Now it would be, I don't know, maybe 16 gigs, maybe even more. In like 2008, 2009, there were, I think, like 1 gig stick was like, oh my god, how. Mm-hmm. Představte si, že byste dneska šli do obchodu, koupili byste tak 5 USB styků s největší kapacitou, dříve to bylo 1 GB, a jste řekli to největší, dneska to bylo třeba 64 GB nebo 128 GB například. So when you do interviews with other departments, would you accidentally drop those USB sticks in the environment of the customer? Představte si, že chcete penetrovat vesmír poslatelnosti nějakého zákazníka jako cíl a tak půjdete prostě po chodbách takhle pohážete někde tyhle ty USB sticky. And guess who are usually the first people that plug them in into their computers? A hádejte, kdo bude jedno z prvních těchto uživatelů, kteří se to dají do svých počítače? IT guys. IT specialisti. So they launch an application which might be rogue. Takže v tomto případě, pokud to jsme třeba administrátor vaší sítě, tak si budete představit, co to znamená, jaké konsekvence, když se dostává do systému. With no bad intentions, so. A on si to vlastně přitom nic špatného nemyslí. Maybe I can say some words to this? Yeah, okay, certainly. My jsme měli zrovna sérii vlastně seminářů před 3-4 týdny jsme tady měli pana doktora Pojara, ataše v Izraeli, a vyprávěl tady o lidském faktoru vlastně bezpečnosti. A říkal dokonce, že v Izraeli tam byla nějaká skupinka lidí poslána za účelem bezpečnostního tréninku. A přesně tuhle tu past v úzovkách jim dali, poskládali takhle v tom labu, kde oni měli testovat věci a měli si prostě instalovat věci, tak jim dali opravdu USB sticky takhle poházený prostě a oni se to úplně strčili do toho počítače. Jo, a to byly bezpečnostní specialisti, kteří se přišli školit na bezpečnostní certifikační školení. Tak když to dělají tyhle lidé normální smrtelní, to udělá také, jo? So, 2 lines of code remain, and one before the last, it's sometimes omitted from the Jedi code, but I think it's very, very important. It says chaos yet harmony. Chaos oproti harmonii. So, to Jedi, pravidlo vlastně, které aplikují Jediové. So Jedi must make peace with emotions, passion, even with the dark side that, you know, there are bad things everywhere, inside every of us, to calm the inner chaos and achieve harmony with the Force. Mm-hmm. Takže Jedi musí vytvářet klid a mír po stránce emocí a vášní. Dokonce v tomto případě, pokud ho ohrozí temná stránka věci, temná síla, a musí žít v harmonii se sílou. We literally live in constant chaos. My opravdu doslova žijeme v konstantním chaosu. So this is the statistics of a previous year, okay, well the year before the last one and the last year, based on AV test or G, it's new mount or studs. Tohle jsou oficiální statistiky od AV test PORG. So, to speak more about chaos, in 2013, we had 6.9 million new viruses identified every month. Think about ones that are not identified, that counts 2.6 per second. Mm-hmm. Takže 2013, před 2 lety, bylo průměrná hodnota každý měsíc 6,9 milionů nových hrozeb. Bavíme se o těch hrozbách, které známe, ne neznámé hrozeb. Last year, we had... Prezentuje 2,6 za sekundu. Last year we had almost 12 million, which is 4.5
new viruses per second. V roku 2014, to znamená minulý rok, už se to zvedlo na 1,84 milionů za měsíc, což znamená 4,5 hrozeb za sekundu. So, imagine a big factory producing droids. Představte si teď, že budete mít na běžícím pásy průmyslovou výrobu těchto droidů, těchto hrozeb. So 2 years ago we had 2.6 droids per second, and now we have 4.5 droids per second. Dva roky zpátky jenom to bylo 2,6 za sekundu těchto droidů, a teď to je 4,5 za sekundu. So what stupid guys do? They say, well, we will produce clones to combat droids. Co hloupí lidé nebo hloupé firmy dělají, my budeme produkovat další protizbraně, které každý z těchto klonů bude bojovat proti těm droidům, jo? Yet there were only a few Jedis that, you know, were not supporting either of the sides. Ale bohužel Jediové nejsou není tolik, jo, aby mohli proti těmto masům vlastně nějakým způsobem bojovat. Because if we get passionate and emotional about these figures, oh, 2 seconds, 2 viruses per second, oh, almost 5 per second, I mean, we can go crazy. This is the environment we live in. Pokud se budeme samozřejmě soustředit na tu hrozbu, že to bude celý 6 za sekundu, teď 4,5 za sekundu, tak se můžeme z toho zbláznit. Jo? But že nás je jenom málo. Traditional AV vendors, they would say, it would be fast enough. We will be building the clones and signatures to combat the droids of viruses. Tradiční výrobci antimalových řešení budou říkat, my budeme rychlí dostatečně, teďko, add something. My jsme byli teďko na bezpečnostní konferenci, to bylo velmi zajímavé, byly tam 4, nebudu jmenovat banky, které mluvili v panelové diskuzi a vlastně bavili se o tom, že bezpečnost není jenom o nich, ale o těch uživatelích a že se jedná hlavně o velmi rychlé reakci na ten útok. Jo? Místo aby se zabývali tím, jakým zamezit tím útokům všeobecně prostě po stránce eliminovat tu útočnou hranu nebo tu plochu, tak se tam mluvili o tom, že musí být strašně rychlý prostě, aby v těch útoky mohli zareagovat. A ten útok se tím pádem stál, tam se něco prolomilo. To znamená, že poštyle ty lidé, a opravdu to byli bezpečnostní specialisti od bank, myslí tímto způsobem. Proč? Protože jim je to dalo do hlavy vlastně od těchto výrobců. Výrobci prostě říkají, my jsme ty nejrychlejší, máme nejlepší eficienci engineu prostě po stránci antimalevil, máme nejrychlejší signatury na trh. Trvá nám to pár minut. No, ale ty útoky jsou v oblasti sekundách například, takže vždycky budete pozdě. Jo? But there is a light side of the force, a different approach to looking at all of that, the Jedi view. There is a different approach looking into this environment. Okay, ale to je samozřejmě jinější přístup, který může změnit tu bezpečnost. And no matter that the last line of the Jedi code states death, which is inevitable, right? Yet the force. So we must accept that, well, a chance of defeat and find the true harmony with the force. Okay. Musím akceptovat, že tyto hrozby jsou v tomto počtu a musíme najít harmonii s touto sílou. So Gartner came with a very interesting concept of adaptive information security model. Gartner přišel tady v tomto případě s touto pyramidou, jakým způsobem se můžeme čelit těmto hrozbám. Years ago. Je to roky a roky zpátky. When they said, look, the base of this, you know, adaptive security model has to be based on the whitelisting, where you allow known good to run and you block everything else. Gartner říká tady vlastně jako základ, úplně první vlastně úroveň bezpečnosti, by měl být whitelisting přístup. My chceme povolit to, co známe, to, co potřebujeme k vašemu biznesu a zakázat všechno ostatní. Je to jednoduché, ale velmi efektivní. This is the light side of the forces. Yet the Jedi has to find the harmony with the black side of the force. So there's still place for the blacklisting. So if you have signature, by all means use it. But once you have a case with targeted attack, you would never have it. To samozřejmě ten první základ je white application listing, ale samozřejmě je tady i ta temná stránka. Pokud máte produkty, které jsou postavené na signaturách jako takové, tak je používejte samozřejmě pro ty další hrozby, ale samozřejmě základ je ten white application listing. And if you don't know if anything is good or bad, don't be too emotional, don't be too passionate, you know, achieve, you know, peace of mind
and learn if it's good or bad, observe, and then you can either whitelist or block or blacklist it. Mm-hmm. And this is the true concept of the Jedi teachings. Mm-hmm. A pokud samozřejmě se stane něco, co ještě neznáte, tak to pozorujte, analyzujte, popřípadně adaptujte, rozhodněte se, to je zlé nebo dobré. A teď to je buď to od whitelistu nebo do blacklistu, podle toho, jakým způsobem se vaše analýza nějakým způsobem dopadne. A nenechte se dostat do nějakého stavu, kde budete prostě rozrušení, takže nemůžete čistě myslet. So that what Lumention is all about. A to je přesně o tom, o čem je Lumention. We are competing with the same big traditional players, the like of Symantec, McAfee, Sophos, Kaspersky. My samozřejmě jako Lumention tady konkurujeme s tradičníma hráčema na poli, jako je Kaspersky, Symantec, Sophos a jiní hráči. And we're so small compared to them. Ale jsme podstatně menší firma než oni. But if you look at the Council of the Jedi, they're also just a bunch of people. A pokud se podíváte na ten hlavní výbor Jediů, tak je podstatně menší než všechny ostatní kolem nich. Who are in between the big forces of the Republican Empire. A jsou mezi těma ostatníma silama vlastně v tom vesmíru. So what is Lumention? Lumention is a solution that has integrated proactive security and multi-layer approach. It, which comes with integrated patch management for heterogeneous environments, so Windows, non-Windows, meaning Unix, Linux, Mac, and third-party applications. Okay, tak co prezentuje Lumention, tak je to integrovaný přístup k patch managementu, k white application listingu a device control managementu. Samozřejmě patří k tomu i v poslední řadě i antivirus a tak dále. Je to pod jednou centrální správou, vlastně jednou konzolí a jedním agentem na těch koncových bodech. So if somebody who designed a Death Star, pokud někdo bude v tomto případě designovat tuto where Jedi, hvězdu smrti, where Jedi, he would have prevented that vulnerability of an exhaust shaft. Or fix that vulnerability. So okay. Pokud by to byl Jedi a designoval by to tu hvězdu jako takovou, tak by samozřejmě se díval na to, aby tam žádná hrozba, dokonce žádná výfuková prostě skulinka pro topení například neexistovala, aby tam nebyla žádná zranitelnost. V tom případě by byla zranitelná ta hrozba. The concept of whitelisting allows you to run only approved processes on your endpoints. Tento koncept vám vlastně umožňuje to, že se spouštějí jenom ty povolené procesy a aplikace na těch koncových. Device control would prevent R2-D2 robot from connecting something into your sockets of your computers and stealing the data or manipulating the data. Druhá část vlastně toho řešení ty kompletní suity je device control, který by zamezil vlastně miskonfiguraci vašeho zařízení tak, aby R2-D2 robot dovedl ukrást data z toho vašeho systému. Of course we have antivirus. Samozřejmě, že máme také antivirus. But you might turn it on or turn it off, it doesn't matter, because whitelisting would not allow the execution of anything unauthorized. Vy můžete zapnout nebo vypnout a víceméně by se ani moc nezměnilo, protože white application listing je ta vaše hlavní ochrana a zamezí jakékoliv neznámé hrozbě, nultého dne nebo cokoliv jinakšího, co není tady vydefinováno, aby se spustilo. So the solution comes with one single management console and one single agent on the endpoint. To řešení přichází s jednotnou správou, celou správou, jednou konzolí a jedným agentem. And it really provides superior proactive and multi-layer protection against modern warfare and targeted attacks. A vytváří taky opravdu speciální, velmi efektivní, proaktivní multiúrovňovou ochranu proti moderním hrozbám, malwareu a jiným útokům. So we're really on this side. There is chaos here, there is fear there. But in the reality, when you come up, what's easier for a company that has people with brains and critical thinking to deal with like 30-40 trusted applications in your environment and block everything else, or deal with, you know, 12, almost 12 million new threats as marketing with Qualium for your environment? Otázka do publika, co si myslíte, že je jednodušší pro správu vašeho IT bezpečnosti,
vydefinovat si 30 až 40 business kritických aplikací, které dáte do White Application Listingu, anebo se musíte zabývat 12 miliony známých hrozeb každý měsíc. Co myslíte? Můžete zvedit ruku, co je lepší, co je? Špatná otázka. Špatná otázka. Wrong question. Why? But vendors that focus on the blacklisting, they would keep on creating this chaos and make you, you know, scared or afraid of that. That's the way they sell the product. Ale firmy a lidé, kteří prostě chtějí prodávat tyhle bezpečnostní řešení, tak budou samozřejmě se snažit rozsévat chaos a nebezpečí a hrozby. So, as Lou mentioned, we don't have millions of customers as traditional AV vendors, but we have now, well, about 4,000 customers that have already adapted the light cycle, started using the light cycle before, so adapted a trust-centering whitelisting approach. Jako Lou mentioned, nemáme 100 000 zákazníků, ale 4 000 zákazníků, kteří se už dneska rozhodli pro takovýhle typ ochrany, jsou většinou větší firmy samozřejmě, které se tím snaží nejprve ochránit. So a Jedi uses the Force for knowledge and defense, never for attack. Our goal is not to start shooting all the drones. Our goal is to make your environment resilient against all attacks. A Jedi používá vždycky svoji sílu k tomu, aby získal znalost a aby se ochránil nikdy, ale k útoku. So we pursue this kind of a proactive multi-layered approach, which I've already mentioned, and it comes in certain layers. So patch and configuration management, what it achieves, it fixes vulnerabilities. It reduces the surface for possible attacks, right? Okay. Když se podíváme, tak je to víceúrovňová ochrana, kterou Lumen Jetek dostavuje, to první vlastně úplně máme patch and configuration management, který snižuje útočnou plochu toho útočníka tím, že se opečovává vlastně ty systémy a nenechává se tam vlastně ty otevřené okýnka, nebo jak to bylo v té hvězdě vlastně jedna zanitelnost, to stačí k tomu, aby byl ten systém. But you will never likely be able to patch all vulnerabilities. Ale asi nebudete, v praxi to vypadá trošku jinak, že asi nebudete mít možnost všechny tyhle zranitelnosti nějakým způsobem opečovat, vždycky nějaké zůstanou. But bear in mind that every attack or malware, it exploits vulnerabilities. Ale uvědomme si, že stačí jenom jedna zranitelnost k tomu, aby jsme se dostali do systému, aby jsme vás ohrozili. So if somebody really discovers the heat exhaust shaft as in the, you know, Death Star, and so it penetrates, you know, your environment, there is a second layer of application whitelisting, which would prevent anything unauthorized from executing. Proto je tady ta druhá vrstva, kterou vlastně tím application whitelistingem umožníme jenom spustit známý procesu a tím pádem neznámé procesy, které by mohly ohrozit tuto zranitelnost, vás nemůžou ohrozit tím pádem, jo? Device control controls all your ports and all removable media, preventing data theft and data loss. Device control jako takový vlastně manažuje přístup k těm portům a těm dveřím okýnku, když to jako takhle laicky, do toho systému. This is the most powerful general device control in the market, mostly used by secret services, governments, including Czech governmental customers. It's NATO approved, one of the few products, so very powerful. Tato technologie je mimo jiné certifikovaná v NATO a používají různé vládní instituce i v České republice. To řešení vlastně toho ochrání. Je to nejsofistikovanější nástroj momentálně na to jako takovým. Má největší prostě možnost nastavení. So you would ask question, why do we still need antivirus? Tak asi se vám teď skýtá otázka, proč teda pořád ještě potřebuje v té poslední úrovni vlastně antivirus? So again, speaking about Star Wars, imagine that every robot, every droid that is being thrown into your, you know, starship, when it enters your starship, it's not authorized and it just drops on the floor. Představte si, že každý droid, který se dostane skrze třeba tuhleto ochranu, vám tak propadne, jako i když je mrtvý vlastně do toho systému a je tam, leží tam a je potřeba ho uklidit. It cannot run. Nemůže se spustit, nemůže jakoukoliv nebezpečí další řídit, ale prostě je tam fyzicky. But inside your starship would be full of, you know, junk droids. Ale časem by ta vaše vlastně loď vesmírná byla plná těchto nemocných, znamená
mrtvých de facto droidů, který by tam prostě byli. So treat this as a good droid for cleaning and reporting. Ja, v tomto případě Antivirus je ten dobrý droid, který vlastně vyčistí tyto špatné droidy vlastně z toho systému, z těch korep, abyste měli čistý prostředí. With a vacuum cleaner. Vacuum. So viruses, when they enter your environment, they become harmless. They cannot execute, still you need to clean them from your infrastructure. Because the same with a droid, if you take it from your ship and throw it into your neighbor, or into your, I don't know, wife's or husband's computer, which doesn't have that, you know, this kind of Jedi level protection, it would run. Mm-hmm. Musíme samozřejmě taky myslet na to, že třeba v té síti můžou být ještě počítače, které nemají takovou velkou bezpečnost. V případě, se dostanou třeba na počítač vaší manželky nebo manžela, tak tam samozřejmě můžou napáchat škodu. V tomto případě potřeba opravdu eliminovat z toho vašeho systému stejně. So these are like technical features. I'm not sure if it's really worth going through each of them. Well, kind of important stuff, but I believe René can handle that. With patch management, we can do Windows and non-Windows patching. We have been working on patch management area for more than 20 years. The company used to be known as Patchly. We were pioneers and leaders in patching area. Mm-hmm. V oblasti patch managementu vlastně firma Patchlink, která se stala součástí nebo managementu jako takový, je známá opravdu, že patchuje už delší dobu, opatřovala ty systémy nejen z týče Windowsu jako operačního systému, ale také na Linuxu, na Unixu, na Macách. A všechny ostatní aplikace, které si budete představit od Jelly po Adobe a jinakší výrobce aplikací. So if you use Microsoft System Center, we might have a different flavor of the product, just a plugin for Microsoft System Center. Pokud byste byli třeba náhodou uživatelé Microsoft System Centru, tak jste část vlastně toho produktu, který si můžete jednotlivě zalicencovat jenom pro toto prostředí, které vám umožní rozšíření toho patch managementu pro ty ostatní platformy, protože SMC ta systém se tedy jako takový vlastně neopečává od Microsoftu ostatní operační systémy a ostatní aplikace. You can test both products. In terms of patching, these are best products on the market. Mm-hmm. Jsou to nejlepší produkty momentálně. We also do full inventory, hardware, software, operating system and services discovery. Taky samozřejmě máme tady takový asset management a software delivery, můžete natlačit, když řeknu takhle, ty aplikace přímo na ty koncové body. In general, these cover, you know, a lot of options of flexibility of deploying the patches and working with multiple patches in big environments. Jsou tady to opravdu flexibilní nástroje, které vám možně různými způsoby dostat ty patche a ty záplaty a ty aplikace na koncové body. Should you want to create your own patches, deploy them when everybody sleeps during the night, that's everything achievable. Můžete samozřejmě aplikovat ty různé záplaty v dobách, kdy vaši zaměstnanci nepracují, například třeba o půlnoci nastartuje ten počítač přes vejkou vlán a zase na jedním stole ten potřebnou záplatu nebo produkt a zase ho spustí dolů, aby nebo zdečně větší spotřeba energie. So patching and vulnerability management in general being the most effective proactive means of information security really provide additional, let's say, tactical benefits. Tento koncept samozřejmě přináší opravdu taktické výhody. So one console, all patching, including third party, all the environment. Je to jedna konzola, která opravdu obhospodařuje všechny to. Your IT people can really stop worrying and then building patches manually. They can really concentrate more strategic tasks. Mm-hmm. Pokud máte samozřejmě málo lidských zdrojů, což je většina případů, tak de facto můžou se vaši IT specialisté soustředit na jinakší podstatnější věci než opečování systému, protože tady to lze provádět de facto automaticky. Well, provides visibility, security potions, software users compliant, but that's apparently like the application control. Again, this is something, by the way, does this board work? Can I draw something there? Yeah. Whiteboard. Just to make sure how, you know, operationally, how in the productive environment you would be implementing the white business approach. But nonetheless, it's centralized application listening for both auditing and enforcement. Takže jeden z věcí je centralizovaný application whitelisting řešení pro obě věci, jak auditování toho systému, tak taky prosazování těch konkrétních pravidel. So this in general prevents anything that is executed from the hardware from running unless it's authorized.
tato komponenta vlastně umožňuje vydefinovat právě ty povolené aplikace, všechny ostatní, které nejsou povolené de facto, tak jsou zakázané, nespustí se, nemůžou napáchat jakoukoliv škodu. And this covers like the 100% protection against zero-day attacks, targeting your buffers, your memory buffers. Mm-hmm. Další vlastně funkce to bude vlastně ochrana operační paměti, která zároveň vlastně umožňuje ochránit vaše prostředí proti útoku nultého dne, kteří by útočili vlastně na buffery, jo, na říkat, že všechny buffery, nevím, že tohle. Rozumím všechno, co to je buffer, jo? Yeah, so it really provides protection against known and no malware. You covered that. You know, a typical signature blacklisting approach can only protect against known viruses, worms, and trojans, or any other malware. To je to hodně důležitý vlastně diagram. Když se podíváte, typicky vaše známé produkty, většinou, které používají signatury, tak můžou vás ochránit proti známým hrozbám virům, teda trojským koním a tak dále. The whitelisting doesn't focus on this stuff at all. Whitelisting vlastně se vůbec nesoustředuje na tyhle ty tři oblasti. The whitelist was required in terms of operating system, executables and business software. Ten se soustředuje vlastně na ty potřebné věci, znamená na ty business softwary, které potřebujete, a na operační systémy, které vlastně jsou pod ním. And nothing else would execute, and that includes unknown viruses, new attacks, and unauthorized applications. A samozřejmě se vůbec nestará o to, jaké viry můžou přijít nebo nepřijít, protože ty jsou automaticky zakázané tím, že nejsou vlastně v té white listě, tak jakékoliv známé nebo neznámé viry se nespustí, tím pádem nemůžou udělat jakýkoliv nepořádek v tom systému, nemůžu vás ohrozit. A to jsou autorizované nebo neautorizované. So, let's imagine how you implement that in your environment. This is like the number of computers you have. Imagine you have 5,000 computers. Představte si, že máte 5,000 počítačů, tady to je jedna linie, vlastně představuje ty počítačů. And, well, you know, certain security requirements would make you have a certain assumed baseline which you want to achieve, like a certain level of security or level of compliance of your endpoint. Vlastně ta čára tady představuje jakoby úroveň toho, co chcete docílit vlastně bezpečnosti. So let's say one computer would have this kind of, you know, level of, you know, benchmark against your baseline. Another would be very weakly configured. You might have computers that have been running for 5 years and everybody's just afraid of touching them. You would have certain newer computers that would have all the patches implemented, and so on. I mean, literally, this is a very mixed environment. And without, you know, whitelisting, administrators really cannot control it. I mean, you know, it's always changing. Okay. Takže se představte, že máte různé počítače v té síti, máte jich 5,000. Takže někteří jste koupili před 5 lety, budou mít bezpečnost na tento úrovni, protože nebudou opečovány. No. Některé z nich máte nově koupené, tak ty budou mít největší prostě bezpečnost, ale ještě pořád třeba dosáhnout tu baseline jako takovou. A de facto, když se na tohle v průřezu podíváte, tak je to skoro nemožné ochránit ty počítače součtu. And every computer would have kind of different operating system configuration. Budou mít různé operační systémy samozřejmě. Different applications. Různé aplikace. Different versions of the applications. Různé verze těchto aplikací. So it's a zoo. Je to víceméně zoo. No. And you try to manage that. A vy se snažíte nějakým způsobem to spravovat, tyto aplikace. But the user comes, he plugs the USB stick, he launches another application, he upgrades the software, he clicks on the updater, and it's always like changing. So you cannot ever fix that. And if you are... Představte, že uživatel přijde, dá do toho se nový USB stick, na to jináčí aplikace, a víceméně pořád se to mění. To je nekonečný příběh. So if you know about COVID and ITIL, so if when we speak about incident management process, you would know that source for every incident is a change. Pokud znáte COVID nebo ITIL jako procesy, tak víceméně, že can you repeat the last sentence? The source of every incident is a change. Okay. Zdrojem jakéhokoliv incidentu je vždycky změna většinou.
A ta změna je jediná věc, která probíhá konstantně. So our whitelisting technology is very interesting in terms that we do per endpoint whitelist. So náš přístup je trošku jinakší, protože přicházíme ke každému vlastně tomu konkrétnímu koncovému bodu, že máme speciální white application list. So we have some marketing paper stating that you have to audit your notes, you clean them, but that's kind of bullshit. What you need? Yeah. Máme samozřejmě různé marketingové věci, že musíme se o to starat, musíme čistit, ale de facto to takto nefunguje. So when you try to patch your systems, I mean, this will still be ongoing change because users will be able to mess up with that configuration. Mm-hmm. Samozřejmě, ačkoliv budete mít nasazené tyto nástroje, tak ty uživatelé se budou snažit samozřejmě měnit konfiguraci a pořád to nějak jakoby měnit. So the first step you should normally do is lock your computers down as they are. And we don't care how different they are in terms of configuration, we lock them down from any further change. Že první krok, máte tohleto vlastně trvení v prostředí, kde máte tyto změny, co uděláte, uzavřete v tom stavu, jakým způsobem tyto aplikace tam jsou. The user doesn't feel anything. The computer just functions as it was. A vaši uživatelé nepocítí nic, jakoukoliv změnu, ten počítač funguje na dále, jak bylo předtím. Unless they copy a new virus and start and execute it. Do té doby, než se skopírují celou z USBčka nový virus a budou se snažit ho spustit. Or an application, anything. The computer will say, no, you are executing something which is unauthorized. Please contact your administrator. V tomto případě ten počítač řekne, tady se snažíte spouštět něco, co není autorizovaný a kontaktujte svého administrátora. And once you have this fixed position, then you can start managing the office that you need a change. Because change is constant. Remember, we live in chaos. Mm-hmm. Every new vendor would be releasing new versions of the applications. It's just that this change will now be trusted change. And we support a number of mechanisms of trusted change. If you use SSCM, your SSCM patching would be a trusted change mechanism. If you still from the old times use Simon Tech-Altiris for patching things, you can define that as a trusted process. Mm-hmm. Okay. Samozřejmě, teď máme ten bod, jsme uzavřeli ty počítače, ale jak víme, jediná jistá věc, co se mění, tak to je změna. To je jistý, že se bude všechno měnit. Znamená, ale vy si musíte vydefinovat teďkom, odkud dostáváte, z jakého zdroje, kterému důvěřujete ty patche jako takový. To může být samozřejmě Nubanger, nebo to může být něco jiného, může to být System Center, může to být Altiris nebo jinak řešení. Ale vy si vydefinujete vlastně, odkud tento zdroj pochází a čím důvěřujete. But from this moment, no matter that it's not perfect. Ale od této vlastně skutečnosti je už to je jedno, že to není úplně perfektní. You'll see how much you will reduce incidents reported to your service desk. V tomto případě uvidíte, kolik budete redukovat incidentů, jenom když tohle uděláte tyto dva kroky, de facto. Jo, bude to vlastně vaším srdeckou, vašim zaměstnancům, kteří musí zodpovídat tyto otázky, tak se určitě budou velmi milé překvapení, že se redukuje počet incidentů v vašem systému. And then you can really start managing the incidents, because user would not be able to, well, change your configuration or your web. Od této momentu vlastně máte vládcem v tom vašem stráhne nesmíru a můžete měnit konfiguraci v to, jak potřebujete, protože vaši uživatelé na tím nemají teď kontrolu, ale jste to vy, kteří máte kontrolu. A new Java or a new Chrome patch is released. You simply patch it everywhere. Okay, this one's in compliance. The baseline will be moving, of course, all the time. You patch it across your environment. Then you decide to implement a new piece of software into your solution, like ArcSort or something else. Again, you fix the new position. It's an authorized change, which you again fixate. And eventually, no matter that the baseline would be moving, you'll be, you know, leveraging the situation that this computer would need a lot of patching, and eventually you'll have something more closer to the baseline. Mm-hmm. Takže samozřejmě teď nastane potřeba například nainstalovat nový zvládací software od firmy ArcSort, tak samozřejmě dáte do toho whitelistu, tím pádem depojujete ty policy na ty počítače
a postupně dostáváte ty neochráněné počítače do nějaké úrovně, která je už akceptovatelnější, už to nevypadá takto, ale vypadá to posledně lépe. So, bearing this in mind, think of the, you know, the tremendous benefits for your IT and security business. The increased security posture, the less incidents in your service desk, full protection against known and unknown malware and unwanted applications, right? I mean, true Jedi approach. Teď kom si zamyslet nad tím, co to přinese takový změna přístupu pro vaše IT, jako takový snížení nároku na správu toho IT po stránce incidentů, zamezení neznámým hrozbám, jo, a tak dále. Vidíte asi, že to je trošku jinakší přístup než je ostatní firmy. Just from patching the devices, and we go further with device control. Again, můžeme pokračovat dál, tohle bylo patching a light application control, a můžeme se bavit o device control. Device control is also about the whitelisting only certain devices that can connect. You might say that, well, your iPhone users can connect, but they would never be able to transfer data to your iPhones. And iPhones now come with 1 to 8 gigs of RAM. I mean, even if you took, like, the registry of Czech residents or social insurance database, it would definitely fit into one iPhone. Teďko se můžete dívat na device control podobně jako na white application listing, to znamená, co to znamená, že povolíte nám konkrétní třeba sériové číslo, konkrétní druh toho například iPhoneu, ale pokud si uvědomíme, že vlastně na iPhone se vleze dostatečné množství dát, jako například kompletní registr všech obyvatel v České republice, tak je to hrozba. Takže musíme se na to dívat tak, že to, co chceme opravdu povolit, a od konkrétní uživatele na konkrétní počítači například, jakým způsobem s tím chceme nakládat. Ale máme nad tím kontrolu. There are around 200 or more than 250 companies that say they have device control. Tady na trhu existuje asi 250 firm, kteří tvrdí, že mají device control. None are as granular as ours. We do online offline permissions. Žádná z nich není tak, nemá takovou granularitu po stránce nastavení jako naše. You bring computer to the office, let's say it's a laptop, you have certain features. You bring it back home, your old ports are blocked, you won't be able to copy anything. Například máme online offline permission, máte jinakší nastavení těch policy, když jste ve vaší síti korporátní nebo jste doma. Jste doma, tak třeba nesmíte dávat žádné informace, ve firmě dejme tomu, můžete konkrétní informace stáhnout. If you're online at work, you might be allowed to read and write. If you go back home, you might be able just to read data from removable media. Například, když budete doma, tak můžete jenom číst data z toho, z toho média. This is what government has always been asking, you know, FIPS certified, file type filtering, physical attacks. You only whitelist types of files that you want to allow, want users to be able to transfer. That means no executables, let's say just Microsoft Word files and PDFs. Máme tady třeba standard jako je FIPS, můžeme bavit, že můžeme enforcovat vlastně enkrypci, anebo například můžeme vydefinovat konkrétní druh, třeba sufix souboru, který chceme povolit, aby se lidé mohli na těch fleškách vyměňovat, například třeba PDF soubory a ostatní ne. Jo? To znamená, jakýkoliv jinakší soubor než PDF, tak nemůže opouštět vaše prostředí například. Jo? So, it doesn't work only on the extension or suffix of the file, right? We do the headers check, so if somebody renames .exe file into the PDF, it won't work. Samozřejmě, že to není tak, že přejmenujete PDF na něco, na text, například, a pod tím barem to obejdete. My se díváme do hlaviček těch souborů. We limit the data from being copied to the media to prevent the loss or the theft of big data. Můžeme samozřejmě limitovat množství dat, které budete kopírovat na ty flashky. To znamená, že můžete říct třeba jenom 1 megabyte nebo 500 megabyte, kolik si řeknete, můžete za den stáhnout na ty flashky. File shadowing for your forensics, if you need to track back who copied what into what media, if that's allowed. To je hodně důležitý bod. Kdo z vás možná spadá do strategické infrastruktury poslance bezpečnostního zákona, víte to? Pokud byste spadali do té oblasti, tak musíte mít evidovat, jaké data byly zcizeny. A file shadowing je vlastně funkce, která vám umožňuje kopírovat na serveru přímo to, co se přenášelo proti USB fleškách například. A to tam serveru prostě v ochranné zóně. A v případě, že byl na vás proveden útok, ta informace nějakým způsobem byla zcizena, tak víte přesně, jaká informace byla zcizena. Je rozdíl, jestli se ukradl
nebo tomu seznam, nevím, kdokoliv vydává firmě, anebo jestli se střežili třeba plány od atomové elektrárny například. Jo? Rozdíl a tím pádem to se vyhodnotí nějakým způsobem a musíte tím pádem autorizovat a poslat informace dál prostě prakticky těm zodpovědným osobám v rámci toho reportingu, jak je to napsané v tom zákoně. Takže to je jedna z věcí, kterou potřebujete v tom případě mít ve firmě, že musíte dokázat, jaké data byly zcizeny. And temporary schedule access to prevent somebody from messing up with, well, the policies. That will do the, well, an example with you, for instance, right? So, sorry? Temporary schedule access that prevents a creep from, let's say, typical policies, which normal book. Okay, just an example on this. Let's imagine that, you know, René buys it, you know, a goes on vacation to Bahamas. And, you know, he brings his laptop and an iPhone and makes a lot of pictures with some, you know, new girlfriend that he finds there. And he can't bring those pictures in his, well, mobile phone because his wife would check the iPhone. So, on the other hand, he has his corporate computer where he's not allowed to copy the data from the mobile phone to the computer. So what he does, typically you would have to call an IT and say, guys, can you make an exception for me? And then if you have like 30 policies, every exception, you know, would create more chaos in this. So what René does, he calls, you know, Carlo and says, look, Carlo, I need to copy some data from a mobile phone. Can you grant me in the offline mode, you are disconnected from the environment, in the offline mode, an ability to copy, I don't know, 1 gigabyte of data onto my laptop. So Carol says, yeah, sure, and then no problem. Must have been working so hard to accumulate that much data. Nonetheless, here it is. So can you please click on that and that? You would generate, the solution would give you a code, like a hash. You will tell the hash to Carol, and Carol would enter that hash into the system and would give another hash and would provide you. This is used, I mean, not an example with the girlfriends, it's like a challenge response team, but also in military, when military guys have intelligence operations. They can't be running with an open laptop, yes. But once they get into the point where they have to copy the intelligence, then they do this temporary access. Sure. Yeah. Of course. Tady se jedná vlastně ta zajímavá fiturka v případě samozřejmě těch třeba silových složek a nejenom. On tady říkal takovou úsměvnou historiku, třeba vemte si, že někdo je na dovolené s nějakou milenkou a teď se dějme tomu fotky, který máte na iPhone, to prostě stálo na počítače, aby to jenom manželka neviděla, například. Takže co udělá, zavolá vlastně svého IT manažera a řekne, můžeš mi prosím tě dovolit přístup prostě třeba teď na hodinu nebo na den, když jsem si stáhnul 1 GB dat těch fotek, který jsem si potřeboval stáhnout ten počítač. Samozřejmě ten počítač je uzavřený jako takovej, takže se musí přes challenge response vlastně princip říct hash na tom počítači do toho telefonu, on mu dá zpětně další hash, který zadá do svého počítače, tím pádem mu umožní temporárně, třeba na půl dne, na den, stahovat ty data na ten svůj počítač a potom se zase zavře. V případě, že to je v těch silových složkách, tak si dovedete představit, že s těma počítačem můžou oni tam běhat otevřenýma vrátkama do toho systému a je dobrý vlastně to mít limitovaný časově. Tak zajímavá třeba feature, která většina firm nemá. So the general device policy would remain, but a temporary time-based exception would be created. Mm-hmm. It would still be logged and maybe shadowed. Mm-hmm. So samozřejmě nadále to může být i shadowovaný, to znamená, že ta kopie těch fotek v tom případě bude na tom serveru. Posléze, jakmile se ten člověk připojí do korporátní sítě například, a je to logovaný, to znamená, že to všechno, co se děje na tom počítači, má svoje logy, takže má to na tím kontrolu. Typical users, I mean, I'm not sure if SEB Bank is here, but SEB Bank in my country, in the Baltics, is the biggest customer. Users don't see the software running. It's not visible. But everybody knows that, well, a corporate computer is really corporate computer. Například, když jedna z bank, které můžeme jmenovat, tak to je třeba SEB banka, to je švédská banka, velká banka v Nordic státech, tak každý v té bance ví, že prostě ten počítač je opravdu korporátní, že tam nemají ty privátní data, co dělat, protože oni mají na tím kontrolu. So, you know, advantages and benefits, I think it's obvious. I mean, authorized devices, leakage prevention, you know, comprehensive protection. Antivirus, again, people ask, how good is your antivirus? Well, the next version we will be using
we don't invent antivirus ourselves. It's just a stupid system which is as good or as shitty as any other antivirus on the market. We use Bitdefender signatures and definitions and then scanning engine. Like full signature, DNA matching, all the nice marketing concepts, sandboxing, another marketing concept. Why do we need it? As I said, cleaning and reporting, that's it. We don't care if you use our antivirus, it comes free of charge, you know, with a product. You can continue paying McAfee, Trend Micro, or whatever if you prefer to use that software. We don't care. It's not required, but still you would need, you know, to vacuum clean your carpet every, you know, 2 weeks or so. That's what typical customers do. Do scans every 2 weeks, that's it. Okay. Takže když to zkrátím, tak víceméně problém je, že neúplně jedno, jaký antivirus budete používat, jestli ho budete vůbec používat. Zdarma je tam od Bitdefender vlastně engine, tykom nově, který už je to stal zdarma a můžete tam, je to používat k tomu vyčištění toho vašeho systému, těch droidů, těch virů, které tam jsou nemocný de facto, ale potřebujete je odkladit pryč. So, once again, the view in the system of, you know, truly whitelisting approach. And there is the last comment from, well, one of the last Jedi Masters, Yoda. Try not. Do or do not. There is no try. So can you somehow... May the force be with you. Ani s vámi vaše síla víceméně v této vlastní. This one... Can you explain it somehow? So there is no try. I mean, look, if you kind of like this whitelisting approach, get the software. Try it, implement it, it's so easy. I mean, one example, of course, we have, you know, big customers. We have big customers. In Romania now, government purchased 15,000 LEMS licenses. That was quarter four. Third quarter, one of the military organizations in Scandinavia purchased another 15,000 nodes for their protection. I mean, and they said, well, Ednas, do you have competitive data how you compete against McAfee? I said, of course we have. Would you trust that? No. Would you trust McAfee say good things about us or bad things? No, because it's so small. I said, look, call McAfee, ask their IT guys to come and install the product and show you how it works. And I will do the same. It takes 20 minutes to implement Lumentum. Then you drink a coffee until you have, you know, server replication. And once you have that, you already have the information. You deploy the agents, you have information about the environment, you say lock it down, the computers would be a bit busy, bear in mind, because we're hashing every file on the computer. So for 20 minutes you could tell the users, guys, drink coffee, don't be nervous that your computer is kind of running slowish because we hash all, you know, 20 or 30 or 50,000 files on the computer, and after lockdown, the user says, nothing happens. Am I protected? Yes, you are. And you don't have to scan, you know, your computers for viruses any longer. Just once per translate this long. Okay. Když to zkrátit, víceméně, já jsem chtěl dodat jednu věc. Nemyslete si, že to je jenom pro velké firmy. My jsme teď třeba nedávno prodali PR agentuře, nebudu jmenovat jméno, která má 60 zaměstnanců. To znamená, že prostředně velký, malý firmy, ano. A co tady vlastně kolega se snaží vysvětlit, podstatný je vlastně vyzkoušet. Protože každá ta firma vám dá nějaký datasheet nějakým způsobem a říká, že jsou ti nejlepší. A když se to vyzkoušíte, ten rozdílný přístup, tak potom se můžete rozhodnout. Jo? Nedělat nad tím nějaký prostě laborování, velkou analýzu, vyzkoušet. Instalace u Menžnu, říkal, tady trvá 20 minut přibližně, potom si můžete vypít kafe a de facto průběžně, jak se naskone ten počítač, máme asi 40 až 50 tisíc průměrů přibližně fileů nebo souborů na těch počítačích, jakmile se udělá ten lockdown, tak jsou už ty uživatelé vlastně nějakým způsobem škrání v podstatě více než standardní metodou. A de facto můžete si to zkoušet velmi rychle. Máme tady samozřejmě certifikované lidi, Karel Falber, jako certifikovaný technik a ostatní v naší firmě, takže není problém se dohodnout na nějakém termínu manažovaného trájdu. Kolegyně vám teď rozdá po přestávce dotazníky, kde pokud máte zájem, tak se tam vypište, že chcete mít trial. Nestojí vůbec nic, víceméně 30 dní můžete to starma otestovat s naší podporou. Opravdu doporučuju to, protože teprve potom máte nějakou možnost posoudit, jaký přísun, jaké benefity vám tento produkt dá. So again, this quote says, you know, try not, it's not about don't try the match, try it, right? But in the end, it's about making the decisions, right? I mean, if the whitelisting you think is a proper concept, get that implemented in your environment.
That's it. Je to udělání rozhodnutí. Pokud jste uznali za vhodné, že White Application Listing je ten správný koncept, tak je dobré to vyzkoušet. And may the force be with you. Thank you. A je s váma síla ve smíru. Děkujeme za pozornost. Nějaké otázky? Tak uděláme krátkou pauzu, 5 minut. Trošku jsme přetáhli s tím překladem, ale doufám, že se vám to líbilo. 5 minut a přestávka. Chtěl kávu, čaj, vodu, tak se řekněte. Kávu, čaj, mančka, tak je mančka.